Já jsem to v tom videu asi neřekl, že jo, že vlastně můj plán byl takový, že koupím latě a prostě budu mít na to, já nevím, nějakých 12 stovek, že koupím latě a že třeba mi zbyde, já nevím, 500, jo, nebo já nevím, 700, kdyby mi zbylo po latích, tak, že nějaký vruty tady mám, konzole mám, jo, takže bych to nalaťoval a že bych prostě, jak to říct, že bych za zbytek koupil polystyren, jo. To znamená, že by prostě, že bych vypočítal těch 20 metrů čtverečních ten strop a buď to koupil čtyřku nebo pětku nebo trojku, prostě co by mi na to vystačilo, to bych koupil. A co chci říct, známý se mi ještě ozval, že tam ještě nějaký polystyren má, že mi ho doveze, prostě asi mu to tam překáží, má to tam prostě navíc. A co chci říct? Takže mě už pak jenom zbyde prostě, no, uvidíme, jestli to má 20 metrů čtverečních. Podle mě tam 20 metrů čtverečních desítky nebude. Ale kdyby bylo, tak by to byla mrda, že jo? Protože já mám v plánu zateplit strop 22. 22 s tím, že tam bude jeden tepelný most s tím, že tam vznikne pruh, jo, tady na tom ten středový sloup prostě bude zateplený s tím, že plán je takovej, polystyren se nebude dotýkat, ta desítka se nebude dotýkat toho středového sloupu, nebo ne sloupu, to já nevím, jak se to jmenuje ani, sakra, to není vazník, sakra. Nevím, co to je prostě. Jakoby traverza, no. Dejme tomu, že to je jako betonová traverza, která nese ten strop. Tak mezi polystyrenem a tou traverzou budou zachovaný asi 2 cm. Možná 3. Ještě uvidím, jak to vyjde. A tam bude vlastně jakoby mezera. Pod celým tím stropem prostě bude vzduchová mezera. A u vstupu vlastně, moment, já to zkusím, já se zorientuju, tady v těch místech, jo, tady takhle, bude vyřezaná díra a ten celý bude provětrávaný, jo, provětrávaný. Takže, co chci říct, celý strop mi bude odvětrávat před zateplení, který mám tady uvnitř, a bude provětraný prostě do prostoru vrat, takže já otevřu vrata. Když otevřu vrata, tak provětrám prostor nad polystyrenem, jo. Takže sice tam možná zalezou nějaký brouci, a teď mě tak napadlo, jak tam bude ta mezera, tak já tam dám možná ne 12, ale 14, jo, protože tam vzniknou ještě 2 cm navíc. Takže budu mít strop prostě zateplený, já nevím, nějakou 24, jo. Takovýhle je plán, jo. A říkám si, jakmile srazím ty 3 kW, který to žere, jo, na nějakých 200 W, který bude ta 22 mít, nebo kolik, to ještě uvidím, tak si myslím, že se tady udělá obrovsky pěkně, protože v tuhle chvíli tady je, moment, bylo 11 stupňů, když jsem stával, jo? Teď je tam 12. Takže, co chci říct? Bude tam jeden malinkatý tepelný most, prostě mezi tou středovou traverzou nebo nosnicí, nebo já nevím, jak to mám nazvat, do prdele, bude prostě jenom 10 cm. Ale zase si říkám, tak furt lepší 10 než nic, že jo?